Co to máš za květák na hlavě? Viděl ses dneska? Možná kdybys nebyl tak pohodlný a nezaspal 2 hodiny, tak bys na to měl čas. Hej, co jsem ti zas udělal? Nic moc právě. Mohl bys někdy zajít do fitka. To zas bude den. Co pak už zase brečíš? Ne, já jsem jen... Nechci slyšet výmluvy. Já, nikoho nezajímáš. A to je rozkošný, vidím, jak je ty myšlenky lítají v hlavě. No pojď, řekni mi to. Chceš, jo? Well, I know you hate me, cause I hate myself. We're stuck together, living in a car crash. What can I breathe when I lay on my head? I'd hate to believe that I'm just gonna say that I'll never find a break, that I'm too fucking old, like 2 feet in a grave. I'm bad, I implode, I slept through the best show. I'm 23 years late, my fate's already set. To nebyl totálně špatný. A takovýho lůzra, ne? Dí?